Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. Potřebné údaje vyhledejte na obrázku. Přečtu si první slovní úlohu. Okolik známe tuhle jednotku? KG. Kilogramu. Takže ještě jednou. Okolik kilogramů je žlutá koule těžší, než modrá koule. Jdeme zjišťovat z obrázků potřebné údaje. Žlutá koule. Růžová, modrá, žlutá. Podívám se tady vidím 12, ale pozor, musíme dopsat jednotky oko 12 kilogramů, ne celé slovo, ale zkratku. Modrá koule. Tady a tady vidím 8. 8 čeho? 8 kilogramů. No a když chci zjistit, o kolik je tahle ta těžší než tahle ta koule, těžší, tak od, té, větši, od toho většího čísla odečteme to menší. Jenže, když pracujeme s kilogramy, 12 kilogramů, musíme tam zapsat i ty jednotky. Minus 8 kilogramů rovná se 4 kilogramy. Tak a odpověď, o kolik kilogramů je žlutá koule těžší než modrá koule, takže na tuhle otázku odpovíme, žlutá koule je o 4 kg těžší. Začneme větu s velkým písmenem, je to na začátku. Žlutá, ž, žlu, ta, pozor, zlutá, žlu, ta, koule, k, o, u, le, je, Teď jsme vypočítali 4 kg. 4 zkrátka hmotnostní jednotky, 4 kg kg, o 4 kg těžší. Pozor na to slovo. T těžší. Jeden háček, druhý háček, třetí háček a dlouhé i. A měkké, š je měkká souhláska a na konci Nesmíme zapomenout tečku. Zkusíme ještě druhou slovní úlohu. Okolik kilogramů je růžová koule lehčí než žlutá koule? Zjíř s tím potřebné údaje. Růžová koule 3 a nezapomenu značku jednotky. 3 kilogramy, žlutá koule, to už jsme zjišťovali. Žlutá 12. Kilogramů. No, a i když zjišťuji, co je lehčí, tak stejně musím od většího čísla odečíst to menší. Takže znovu 12, značka kilogramů minus 3 kilogramy rovná se 9 kilogramů. Vždy, když chci. Odpověď. Vracím se k otázce. Okolik kilogramů je růžová koule lehčí než žlutá koule? Tak, růžová, velké R, začátek věty. Rů-žo-vá. Tak, tady bude kroužek, protože U je uprostřed dlouhé. žo koule k... L je o, okolik tady? 9 kilogramů a teďka pozor, lehčí, pozor na to slovo. L, E, H jako lehoučký, lehčí. Č měká souhláska, měkké, dlouhé i a na konci věty, pum, tečka. Tak Ačko, Bčko, Cčko a to si myslím, že dokážete sami, jenom si dejte pozor na tohle slovo. Chtějí tam vědět dohromady.